ve druhém zápase Spod ligy jsme prohráli v Trenčíně 0-1, možná po přísné penaltě, ale ten výkon asi nebyl ideální. Jak to budete hodnotit? Tak prohráli jsme zaslouženě. Výkon především v prvním poločase byl na můj vkus špatný. A musím říct, že si k tomu budeme muset něco říct, protože cítil jsem, že ten přístup nebyl ideální, ale prostě to je prostě fotbal, naše práce a myslím si, že tohle je pro nás facka, kterou musíme využít a je to určitý dárek, když to řeknu v tak skrytě a jestli my to pochopíme, tak se můžeme zvednout a můžeme hrát líp, ale za první poločas myslím si, že jsme zklamaný a také s tou vůbec nepředstavujeme. Náročný program nebo něco takového neberete jako omluvu? Neberu vůbec. To nemá cenu se o tom bavit prostě. Fotbal je krásná hra. My prostě víme, že člověk fotbal musí milovat, aby to bylo prostě vidět na tom hřišti a na náročný program to prostě se nemůže o tom bavit. Možná hledat pozitiva po prostřídání ve druhé půlce, přece jenom se to aspoň trošičku zvedlo s trochou štěstí, možná Krištofova rána tam mohla zapadnout. Jo, tak myslím, že se ten obraz jakoby změnil tím jenom, že jsme opravdu viděli najednou víc běhat. Najednou jsme víc běhali, víc jsme se dostávali i jako na soupeřovou polovinu. Je jasný, že jsme byli aktivnější, ale jako když to řeknu takhle, za mě jedna střela na bránu v podstatě je málo, a takže v tom musíme jako hodně přidat. Honzo, prohráli jsme ve druhém zápase Tipsport ligy v Trenčíně 0-1. Jaký to byl zápas pohledem z brány? Tak první poločas se nám vůbec nedařil, to musím trošku vzít i na sebe, že jsem tam vymýšlel takové rozehrávky, které tomu týmu asi nepomohly, takže to beru na sebe, pak v poločase jsme si tam něco řekli a trošku jsme to zjednodušili a musím říct, že trošku se to zlepšilo, ale nebylo to ono, máme za sebou nejhorší teďka týden takový fyzický blok, což taky asi ke konci bylo vidět, když jsme prostřídali, ale myslím, že na Maltě to tu herní část dopilujeme a bude to určitě lepší. K té rozehrávce bylo tam pár nepřesností, ale trenéři tohle asi vyžadují a od toho možná konec konců do příprava je to vyzkoušet? Jo, určitě trénujeme to, ale bylo to někdy až moc, si myslím, že jsem to špatně zhodnotil, takže jsme si to řekli v poločase a zhodnotil jsem to takhle a nebylo to dobře, tak aspoň ta příprava tohle je, že víme prostě, že takhle to nejde a někdy to je lepší zjednodušit. Nějakých velkých šancí tam moc nebylo ve druhé půlce, ale minimálně jeden fantastický zákrok. Jak to vypadalo? V první poločase tam nějaký jakoby byly střely, ale to bylo ke mně, to mě docela trefilo a jak říkáte, v 80. minutě tam byl nějaký zákrok, tak jsem v duchu doufal, že ten tým to třeba nastartuje a ještě tohle bude ten zlomový moment, kde můžeme dorovnat. Nestalo se a doufám, že aspoň takhle jsem tomu týmu pomohl. Na poslední standardku to v přípravě se nedělá, že vyšel brankář? Tak poslední, já jsem čekal na nějaký roh, ale z půlky to není standardka, to tak jako čekal jsem roh a jinak bych šel samozřejmě.